Jsme profesionálové v péči o automobily. Vašemu motoru dáme nový elán, tah a snížíme spotřebu. Vyčistíme motoru spalovací prostor, vstřikovače, ventily, písní kroužky, ale i filtr pevných částic a katalyzátor. Čištění motoru bez demontáže. To vše vodíkem. Dekarbonizace motoru vodíkem má mnoho předností. Zlepšuje emise výfukových plynů, zvyšuje účinnost motoru a výrazně zlepšuje jeho kompresi. Nižší je také spotřeba oleje a paliva, což též ocení životní prostředí. Vodík je vpouštěn do motoru skrze sání vzduchového filtru. Chodem motoru dojde ke smíchání s usazeninami, palivem a vzduchem. Při průchodu vstřikovači, spalovacími komorami, filtry a výfukovým systémem reaguje vodík s karbonem a vytváří uhlovodíkový plyn. Ten rozpustí karbonové usazeniny z motoru a odvede je pryč skrze výfuk. Za 60 minut vám vodíkové čištění vrátí váš motor do původní kondice. Znovu získá sílu a výkon, snížíte spotřebu a radikálně snížíte emise. Díky nám a této technologii váš motor omládne o několik tisíc kilometrů. Dopřejte svému autu lázně. Více informací najdete na dekarbonizace-litoměřice.cz.